Hej, toto, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu járo, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A dneska se podíváme na úplně nový osmičkový premiák který se objevuje ve hře úplně nově. E, jde úplně poprvé získat. <sík> Samozřejmě v bedničkách, jak jinak, že ano? No a e, já, jakož mám to štěstí, díky Wargamingu mám k dispozici pres účet, tak ačkoliv jsem zkoušel u sebe na účtu bedničky, zkoušel jsem jich asi 15 za goldy, nepadl mi tank. Uh, takže videjko si uděláme uh, odsud, v tomto videjku vám řeknu jestli se vůbec vyplatí kupovat bedny na turtla, jaký ten tank je a ukážeme si dvě bitvy, které si myslím, že docela pěkně demonstrujou sílu nebo slabost toho tanku jak chcete. Uh, v podstatě tenhle ten tank, no takhle, jakákoliv podobnost s Badgerem je čistě náhodná. Ten tank funguje na stejném principu, jste extrémně pomalý, jezdíte jenom 20 za hodinu. Máte armor, který moc nefunguje. Funguje v podstatě jenom proti kopitům, který neví kam ten tank střílet, což je podle mě jenom tím, že je ten tank nový. a jakmile se lidi naučí kam Tertla střílet, tak bude naprosto nepoužitelný. Máte dělo, který má docela slušný DPM, -ko. Uh, máte 330 alfu, 2900 DPM, -ko. Uh, bohužel máte velmi slabou Gold Pene, mm, Netflix na, na 270. Uh, na to se ale pak podíváme. Uh, to dělo si rozebereme víc, a armor si taky rozebereme víc, potom uh, v Blitz hangáru A uh, uh, Berger je jako nejhorší desítka, uh, podle mě Turtle nová nejhorší osmička. Uh, I taková T2020 si myslím, že je reálně použitelnější než Turtle, protože. No, v tom videjku se dozvíte, proč si tady to myslím. Tak, bedničky na Tortla, uh, máme tady takový ten entry bundle, který já většinou zkouším, že tam za docela dobrý gold pár beden, uh, takže máme tu bundle za 2,5k goldu tři bedny. A uh, single bed na 1250 goldů, 10 beden, 10 k goldů, 19 beden, 7,5 k goldů. Uh, je 4% drop chance, což je extrémně málo, opravdu extrémně málo. Uh, a jako i desítky, kdy jsou v bednách, tak mají třeba víc, mají 5%. Takže, uh, což je docela výsměch, vzhledem k tomu, jak je ten tank špatný. A uh, pokud teda se vám poštěstí a buď nazbíráte 25 tokenů, protože za každou bedničku otevřenou máte garantovaný token a za 25 tokenů, to znamená 25 bedniček, tak garantovaně dostanete. Což ale, když to můžeme, můžeme si to přepočítat, uh, kdyby jsme kupovali, řekněme, těch 19 a těch 10, tak to je 29 beden, že to je nějaký 27, 25 tisíc goldů za velmi špatné osmičkový prémia, jak si myslím, že není úplně worth. No, k tomu dílu, uh, jak jsem říkal, 2900 DPM, uh, máte takový docela slušný handling, uh, podle mě dlouho doměřujete, máte docela slabou přesnost, velký rozstyl uh, při otáčení, což je, což je docela problém s td -čkem bez věže. Uh, naopak máte velmi dobrý odměr do stran, fakt to dílo strčíte prostě úplně, úplně nesmyslně do stran, podobně jako třeba AT15. -ka. Uh, a máte taky 10 stupňů sklopení dělat, což vám uh, velmi dobře hraje do karet, pokud uh, uh, plánujete hrát nějaký Haldown. což je taky určitě uh, jedna ze strategií, který chcete Startlem hrát. Prostě hrát nějaký haldown případně uh, využívat toho odměru a píkovat z nějakého rohu. Uh, takže dá. Uh, Alfa 330, 280 na Goldu, 430 H. Ty H mají docela pěknou alfu, ale máte slabou pene, takže. Uh, já si myslím, že by si Turtle zasloužili prostě lepší, lepší hečka. Podobně jako, podobně jako Badger, ty hečka má Badger taky velmi slabý na to, na to co má Badger zadělo. Uh, nevím, obecně Briti mají hrozně dobrý hečka. Uh, doslova do, doslova lajti britský mají větší pené, než tady ty tanky, takže, mm, no... To dělo není jako úplně nějak, uh, nějaká neskutečná výhra. Uh, co se týče té tý pohyblivosti, jak jsem říkal, jezdíte 20, souváte 10, což je... <laughs> to je extrémní bída, protože v moment, kdy vy se rozhodnete třeba špatně, jedete na jiný flank, než váš tým, tak už s tím nic neuděláte, kolikrát se vám taky stane, že vy se prostě rozjedete na pozici a než, než dojedete na pozici, máte mrtvý 3-4 tanky a potom už samozřejmě v té bitvě nic neuděláte. Uh, Podívám se na ten pancíř, podívám se na ten pancíř, protože uh, to je věc, na který je tenhle ten stroj postavený. Uh, jakože ten tank je synonymum pro TDčko s pancířem. No, uh, ten pancíř, když stojíte proti tomu úplně na, uh, na kolmo, ze předu máte 152mm, takhle všude, uh, s tím, že tady máte samozřejmě úhel, tím pádem tato ta část, je schopná docela bouncovat 260-270 mm pene. E, pene potřebujete. Vana, vana už je samozřejmě slabší, je tady silnější část vany, kde je nějakých 160, a pak ten spodek vany 130 efektivně, takže to je samozřejmě weak spot. E, problém je, že tadyhle ty vršky, ty superstruktury, tak na úlova nejsou, takže tam prostě máte 160-170 mm, kde vás probije skoro úplně všechno. E, potkáváte osmičky, potkáváte devítky. E, takže to je velmi špatný. Uh, jakmile někoho napadne nějaký prostě osmičkový heviny nebo devítky, jakmile uh, enemáky napadne nabít goldy, tak prostě nabijou goldy a budou vás probíjet v podstatě, pokud budou stát třeba malý linku nad váma, fakt úplně kamkoliv. Uh, pak ještě si můžete všimnout, že to dělo je sice ve středu, ale ten mantlet není vycentrovaný. A z nějakého důvodu prostě to, že ten mantlet je nakřivo na tom tanku, nebo je posunutý trošičku doleva na té ose, nebo je trošku oválný, tak tady nám vzniká weak spot, který, jo, tváří, jo, je tam 270 mm, ale hrál jsem ten tank a probila mě osmičková husa goldem prostě sem do této plochy, což je naprosto nechápu, úplně zbytečný weak spot a Uh, prostě tanky, co mají APCR goldy, tak vás prostě budou spát budou sem. Uh, boky, boky jsou docela slabý, uh, tady taky, takže na, na to si musíte dávat pozor. Máte Space Armor na boku, takže svým způsobem můžete proti třeba nějakým sedmičkám, sedmičkovým metkům, side pokoušet se, aby uh, ty rány sežraly trošku pásy, případně tady ten tady ten. Track skirt, takzvaně uh, pásová sukinka, se mu říká. No, zadní část uh, je. Mm, není, není zas tak slabá, aby do vás šly probíjet héčka. Uh, málo héček vás bude schopných probít, ale je potřeba si na to dát pozor, když na vás nalítne. Nevím, třeba Růčko Black Dog, tak, tak ty určitě. I když je pravda, že Růčko Black Dog, tak ty má hečkama dozad skoro úplně všechno, takže to bylo blbý přirovnání. Uh, co se týče toho odměru, má to fakt velké to znamená, že uh, když píkujete spoza nějakého rohu, tak tím, že využíváte ten odměr, tak zvyšujete efektivitu toho pancíře, takže tak určitě, určitě doporučuji hrát, tak jak jsem říkal už v garáži, je to stejný na druhou stranu a máte 10 stupňů deprese. To znamená, že vy když se postavíte do haldownu tak najednou tady ty části mají 350 a tady ty části, bohužel, pořád 170, 180 a je to úplně nahoře, takže vy když, což je opět obrovský problém, protože vy když i, i když máte perfektní haldown tak nepřítel první, co vám vidí, když najíždíte třeba uh, do toho haldownu tak jsou tady ty části, které jdou probíjet APčkama uh, nebo prostě standardní municí, takže Tenhle ten tank je opravdu, uh, naprosto upřímně, uh, fakt, fakt jako tragédie. Ještě ke všemu máte hrozně málo HP, máte uh, 1484 HP, uh, když je máte boost 14 v základu, což je což je prostě šíleně málo. A je to bída a bolest. Vybavení, uh, nahodil jsem tam nabiják, uh, vylepšený moduly, optiku, uh, máte jako velmi slabý view range, mimochodem, velmi slabý view range základu nějakých 240, což je jako. Uh, vylepšený pohon dělá a stop abych trošičku zlepšil ten Gun Handling uh, HP, protože. Těch HP je fakt málo. Ten vylepšený pancíř podle mě nedává moc smysl, protože i když si tam dáte ten vylepšený pancíř, tak tady ty vrchní části, jak jsem mluvil, tak budou probít vždycky. Takže za mě HPčka, potom nástroje, když dostanete detract a už nemáte opravy, tak ať opravujete o třetinu rychlejc akcelerátor a systém doručení doplňků. Munici, munici vidíte, 50 kusů munice, doporučuji vozit nějaký TH, protože máte pěknou alfu a můžou se vám občas hodit. Uh, zásoby, vozím velký žrádlo a oba, oba obě paliva, abych trošičku ten tank spohyblivil oh, když to nemám moc jako <laughs> cenu. Uh, tank nemá žádnou legendárku, takže můžete nahodit úplně jakýkoliv kamo. Já tady mám orientální vlny, což je jedno z těch kamufláží za goldy, která se mi líbí asi úplně nejvíc a dávám mi na zajímavý tank. A tenhle ten tank je zajímavě špatný, takže jsem se rozhodl uh, tam ty vlny hodit. Uh, máme tady dvě bitvy, na které se společně podíváme. Jak říkám, nejsou to žádné wow bitvy s tím tankem, mám opravdu, opravdu jenom pár bitev. Extrémně mě ten tank nebaví a je fakt špatný, proto mě taky nebaví, protože je špatný a protože je pomalej. Uh, takže tohle jsou dvě nejlepší bitvy, které jsem měl za těch pět nebo šest bitev, co s tím strojem mám povedly. A já se, já si, že ukázka je, uh, těch vlastností toho tanku uh, to poslouží. Mm. Jo, Middleburg, uh, vidíme, že máme, uh, že je tady hodně osmiček, enemy team má, uh, teda hevin, enemy team má čtyři heviny, uh, my máme tři a já, jelikož jsem extrémně pomalej, tak, uh, já, do, já do toho města se snažím nejezdit, ale prostě jsou tanky, jako výjimky, extrémně pomalý tanky, Bežr, uh, Žilvák, takže jsem se rozhodl jet tady, uh, dolů s tím, že uh, v těchto těch pozicích já budu moc hrát tady za tím rohem, uh, přesně jak jsem říkal, v nějakém haldownu, tady za, tím valem, anebo spoza nějakého rohu. No, klasicky jsem bouncnul účko do boku, protože je neprobitelný účko do boku. No a uh, ten Emil nám napíkoval, dal, zkoušel mi dát ránu bouncnul. A se toho, tady nebojí a já jsem se ho tady odchytl a uh, dávám mu ránu. No, Každopádně, když se podíváte na tu minimapu, tak to teďka nevypadá vůbec dobře, protože uh, pět tanků před náma a na zádech, na zádech máme prosím pěkně ručko. A to není vůbec dobrý, protože, protože v momentě, kdy mi to ručko najde najede na záda, tak mě bude strašně moc otravovat. Tak, uh, já už mám tady nějakých 12 damage od Sinkano, dal jsem tady nějaký rány tomu účku, Drákulovi, Emilovi. No a teďka, uh, já jsem se řekl, že tady ten baráček za mnou napravo, tak je úplně skvělej tomu, abych se za ní schoval. No a bohužel tadyhle účko uh, v Haldownu, já, já, já nemám prostě šanci. Dal mi ránu. A všimněte si, že já jsem dostal v podstatě dvě rány, což není s tím, jak, jak je ten tank obrovský a jak nemáte armor vůbec těžký. A už jsem na polovině HP. No a teďka, uh, já jsem tady v crossfireu. Zleva na mě najíždí husa a účko, zprava tady mám uh, Tigra P a uh, 252 účko. A já nevím teďka, co tady dřív dělat. Uh, takže já se snažím. Uh, já se snažím tady vždycky nějakým způsobem uh, na chvilku koukat tam, chvilku koukat tam, hlídat si obě ty strany, kdyby mi, kdyby mi prostě někdo najel na bok. No tady se mi povedlo chytnout tu. Uh, tu husu na pás, on se bohužel opravil, což byla docela škoda, protože ten permatrek by se mi tady hodně hodil. No a tu ručko zmizlo, já jsem si myslel, že mě píkne zprava, proto jsem se tam předmířil, ale ručko stále nikde, a tadyhle bohužel uh, jsem nepříjemně bouncnul tu husu. No a v tuhle tu chvíli se to účko rozhodlo, že mě začne píkovat. Uh, tak, umřelo nám TDčko vzadu, uh, takže účko nabíjí, uh, husa mě bouncela, takže já vím, že já mám teď ještě chvilku času a bohužel tady. Ta rána nešla do tý vany, ale šla do pásu, což je škoda, protože kdyby to účku bylo mrtvý, tak jsem získal víc času. Tady jsem nestil vystřelit. A teďka se pořád snažím, jenom už mám tři tisíce nabouncováno. proto vám tady tuhle tu bitvu ukazuju, protože proti, proti hráčům, který neví, kam ten tank střílet, tak uh, budete mít někde takovéhle hry, kde budete mít jako nabouncováno dost, ale uh, to z toho tanku nedělá dobrý tank. Uh, v tuhle tu chvíli já už jsem na ránu a čekám, že jenom jestli tady zkusím dát nějaký damage nebo kill. Píkuje mě účko, já ho dopínám. Uh, zároveň jsem se začal opět faceovat na tu husu. Uh, jede na mě ručko, já díky tomu velkému odměru do stran uh, jsem byl schopný tu ručko tady dopnout. Neždí na mě drákula, bohužel ta husa mě už dopíná a uh, já umírám. Takže 3000 damage, 2 kg, 3200 nabamcováno a demonstrace uh, vlastností tohoto tanku uh, myslím si, že docela, docela v pořádku. Uh, ten tým dňa, náš nezahrál tak nějak, tak nějak nic, uh, klasicky toliko k efektivitě, k efektivitě, toliko k výdělkům, a uh, jelikož uh, musíte docela dost goldit, protože jak říkám, ta pene není úplně, úplně nejslavnější, tak uh, prostě heviny musíte goldit, tak nevyděláváte úplně, úplně tak hrozně moc dobře. Druhá bitva je na zimní malinovce, která, která už bude výherní, to vám můžu spolnout dopředu a uh, ukážeme si, co, co dokáže káže uh, Turtle na malinovce. Tak, uh, teďka tady máme spoustu, spoustu času, spoustu času, než uh, dojedu na pozici, takže si můžeme říct nějak Třeba o tom, jaký je dneska počasí. Uh, co u vás tady bylo celý den pěkný a teďka začalo pršet. A uh, jsou bouřky. Kdybyste slyšeli hromy reálně, tak uh, je to možné. Ne, uh, konec randy, uh, tohle je přesně ono, už uplynulo půl minuty bitvy a já jsem teprve na půli cesty. Uh, na půli cestě, prostě na pozici. Chtěl jsem. Jet jsem klasicky na mit. Uh, bohužel jako nějaká myšlenka stíhat, stíhat tadyhle nástřel tadyhle v těchto těch pozicích je naprosto des cesty, protože vy jste tak pomalý, že nástřel jako nestíháte, každopádně po minutě bitvy jsem se na ten mit konečně doplazil a našel jsem tady je dvojku která, která nějak jako o, nekouká, že tady jsem a neví kam je střílet, takže se tady dávám hnedka nějaký rány za free. bohužel, na záda mi najel super pershing a začal mě teďka trestat, takže já jsem si tady ulevil do toho Emila. Bohužel, ten super pershing mi tady nakopal prdel ještě po druhý. A dostal jsem dvě rány od osmičkový metka s 225 alfou a už mám jednu třetinu hápeček pryč. No, chtěl jsem tady přijít do Smashera, bohužel ten Emil se mi mal, malinko připletl pod dělo, takže jsem jenom počkal, ať, ať, ať netrefím toho Emila. A, tady bohužel, mě ten reload vyšel, ale ta rána, ta rána letěla trošičku, trošičku moc křivě, a já, takže mi ten kill shot na toho jsme nevyšel. nevyšel. Každopádně najíždí tady IS 6, všímejte se, že já pořád koukám kolem sebe, uh, furt se snažím najít nějaký kill, díky tomu reloadu jste schopni docela pěkně vyžírat killy a zároveň se taky pořád snažím koukat uh, na enemáka prostě čelně, případně nějak uh, se úhlovat. Přesně jako tady využívám, využívám toho baráčku, abych uh, vlastně skryl polovinu tanku. Uh, Vykřičník nápečku tohohle tanku se nezmínil, tady krásně vidíme 413, což je docela pěkný rohlík uh, na ten 7 sekundový reload, uh, je to docela v pohodě. To DPMko je... Takhle, když, když ten tak byl na testu, tak měl úplně šílený DPM-ko, který, který samozřejmě dostal nerf. Jo, tady bude krásný bamčiček do boku, klasicky, klasicky, protože uh, tanky, co jsou na ránu, tak mají kolem sebe auru. A to DPM-ko bylo, bylo hodně nerflí uh, před tím releasem. A to DPM-ko teďka si myslím, že je docela v pohodě. Myslím si, že DPM-ko tohle tanku je balancovaná jako část toho tanku, uh, ale. No, ten tank by měl rozhodně. Ten tank by měl naprosto rozhodně uh, dostat buff uh, tady toho armoru, aby tady bylo prostě aspoň třeba 200. To si myslím, že by bylo takový dostačující. Tady ta část ta může klidně zů, zůstat taková, jaká je, ale prostě tady, aby bylo aspoň aspoň 200. A ten tank měl třeba o 100 víc HPček, něco takového. Uh, to si myslím, že by, ten, že by z toho stroje udělalo. Mm, něco, co by jako byla radost hrát, o, takhle. Neříkám, že ten tank je nehratelný, není nehratelný, ale není jediný důvod, proč by se ten, ten tank hráli, když máte v podstatě jakýkoliv jiný osmičkový premiák v garáži. Uh, toliko k Turtlovi, toliko k druhé bitvě. Mm, opět nějaký 3000 damage chtěl jsem vám tady ukázat. Uh, tak nějak to DPMko tady bylo vidět v akci. Ten odměr tady byl vidět v akci, opět jsem něco nabouncoval. První třída, 300 damage, 100 000 výdělek, 60 čistýho. Takže, takže toliko k tomu. No závěrem, k želvičce. Mm, nekupujte bedny. Ne, ne, nekupujte bedny, nemá tu cenu. Bedny obecně nemají cenu. Dobře, když už koupit bedny, tak... Prostě když z nich padá nějaká, nějaký dobrý ten, nějaké desítky, nějaký fakt dobrý osmičkový premiák. Ale... Proč byste dávali bedny? Nebo proč by se zkoušeli bedny na tank, který oh, je opravdu. Jako? Prostě. Vy, co máte badgera, tak určitě rozumíte jako to, o čem mluvím. Ne, teďka fakt reálně, ty bedny se nevyplatí, bedny jsou drahé, je tam šíleně malá drop chance a pokud ten tank z nějakého, ať už já nevím, zběratelského nebo jakýkoliv jiného důvodu chcete, tak si určitě počkejte, až bude normálně za goldy. Nejblíž bude, předpokládám, tak, vždycky to je tak, že je tank v bedničkách, pak cca za půl roku přijde za goldy, za balíček 15 nebo 12 tisíce goldů, jako teďka třeba Emil, takže předpokládám, že Turtle bude bude příště za 12 nebo 15 tisíc goldů. A ani za takovou částku by se nevyplatil a já bych za tenhle ten tank osobně nedal víc než 7,5 tisíce goldů. A to jenom z toho hlediska, že jsem prostě sběratel a uh, mým takovým cílem je mít v garáži všechny tanky ve hře. A tenhle ten aktuálně chybí. Takže tak, uh, toliko teda k Turtlovi. Uh, já doufám, že jsem vám tak nějak sdělil všechno, co jsem chtěl. Všechno, co potřebujete vědět předtím, než budete kupovat bedničky a doufám, že tam nebudete kupovat bedničky, ale pokud třeba jste koupil a ten tak vám padl, tak uh, doufám, že jste si tady z toho něco odnesli. Pokud se vám líbilo, tak určitě hoďte like, pokud koukáte na to videjko uh, a nejste ještě odběrateli tady do kanálu, tak určitě odebírejte, ať nepřijdete o žádný další videa uh, o nových tancích, o streamy a o spoustu, spoustu nového kontentu, takže určitě, určitě a odebírejte. Čekněte taky popis videa nebo připnutý komentář. Připojte se na naše socials, Discord, Instagram, čekněte Discord, to jsem říkal, čekněte Touch Gear, good like a to je za mě všechno. Mějte se moc pěkně, děkuji, že jste koukali a pokud jste to dali celý, napište to. Vidíme se příště. Ahoj.